Zdarec lidi, zdraví vás Ronny u dalšího dílu na Let's Play z Minecraft módu Pán prstenů. A dneska si uděláme asi takovej stavební díl. Takovej odpočinkovej, no. Odpočinkovej, prostě stavební. A tady už mám takový dvě místůstky udělaný. Tady tohle to ještě nevím, co tam bude, to se ještě rozmyslím. A tady bude portálová místnost. Já jsem se zamlčel nějak, to bylo fakt divný. Normálně si tady postavíme superový portál. A pardon. Mám trošku krkavou dneska. Takže si napíšem do clipboardu. Aha, já už tady mám něco. Jo, Jo, já už tady mám něco napsaného, takže si tam ještě můžem připsat. Portálová místnost. No, začalo možná jenom portál, ale to neva. Takže já už jsem se celkem rozmyslel. Jo, už jsem se celkem rozmyslel, jak to bude vypadat. Bude to vypadat tak, že si vezmu dřevo. Jo, jinak jak jste si všimli, tak česky jsou zelený. A jsou prostě zelený, no. No, asi jste si toho všimli, kdo hrajete Minecraft, je to prostě změněný na zelený čestky. Já vůbec nevím, jak to mám popsat, jo. Fuj, zase jsem chytil nějaký hnusný lák, no, snad to nebude trvat moc dlouho, no, je to dobrý, no, už. Dobrý. Takže dřevo. Potřebujeme Malorn Wood a k tomu i Malorn Wood planky. Potom si teda z toho Malorn Woodu udělám asi. Jo, já musím do kraftáku elfskýho, že jo. Stack by mohl stačit, co? No. Udělám takhle stack, ježiš, kam lezu, semka. Takhle. Jasný. Já to musím udělat ještě o jedno dál. Teď jsem si to uvědomil, že portál bude. Jo, musím to ještě o jedno dál udělat. Takže to ještě takhle jednou ukopneme. Jak říkám, no, takový stavební díl jenom bez střihu, protože se mi fakt nechce stříhat. Točím to vlastně na Boží hod, což je den po štědrým dni, takže 25.12.2013. A jsem takovej utahaný docela už. A prostě takhle to jenom takhle dotočím a půjdu dělat něco jiného. Takže takhle. Ty zdi budou, ne? Jo, pojď. Ty taky pojď. Já jsem si to napočítal správně, akorát jsem nepočítal tady tu zadní zeď, no ještě. Takhle, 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 takhle. Ještě semka dám torčky zatím. Já jsem si nevzal všechen materiál, ještě potřebuju lapis bloky. A glowstone blok. Jo. Takže si to nalazím nějak takhle. A takhle sem. Jo. Jo jo jo. Takhle, takhle by to mělo být. Už snad mám všechno. Ještě nemám všechno. Ještě potřebuju jednu věc. A to. Jestli vezmu silk touch krump, jelikož nemám silk touch lopatu, tak si musím vzít silk touch krump a nakopu pár grass bloků. Kolik jich budu potřebovat? Jeden. Já si to rovnou napočítám na ten portál, že jo. Jo, takhle. Takhle to normálně vykopu okolo.
abych to měl přesně. A už s tím aspoň nebudu muset nic dělat, žádný šolichy. Pak si to tady spravím, samozřejmě naházím sem normálně hlínu a ona mi zase zaroste. Fuj. A teďka teda naházíme tyhle malorn plenky takhle podél těch podél zdi. O podlahu se moc starat nebudu, ta bude vlastně celá jenom portál, dalo by se říct. A takhle to rychle tam došoupáme a tak nám to nevystačí, OK. Takže ještě potřebujeme, kde pak mám logy, tady. Ještě tak, to už by snad mohlo, ne? Takhle hezky to tam prostě našoupeme. Fuj, teď se mi to nepovedlo. Takhle, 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 takhle. Jo, jinak, co se týče teda novinek, tak jsem se možná i rozhodl, že bych mohl s kámošem natočit multiplayer na tenhle mod. Prostě Minecraft mod Pán prstenů multiplayer, hráli bychom to dva. Ale to si ještě musím rozmyslet. Potom jsem se rozhodl, že si asi v nejbližší době udělám skin. Ne, že si v nejbližší době koupím Minecraft, jak jste si určitě všimli. Myslím, že jsem to snad i v prvním dílu říkal, že nemám koupený Minecraft. Takže bych si ho asi koupil normálně za Passive Card, který se prodávají prakticky všude, na každém rohu ve městě, dalo by se říct. Takže si koupím Passive Card, za to si koupím Minecraft. To je další novinka. Potom už nevím, co za novinky. Novinky, jo, možná bych si postavil v nejbližší době na tomhle nějakou. Sakra, už fakt neumím placenout ani blok. Ne, už zase jsem to pokazil. Ne. Počkej, já jsem blbej, teď strop není z tohohle. Strop není z tohohle. Jej. Zase jsem to zkazil. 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 Tak jo. Tady přece má být lapis. To jsem si říkal, že udělám totiž. Lapis. Jak to vyjde? Jde to takhle? Jo, mělo by. Nebo ne? Jo, vyjde to takhle akorát. Fuj, kytma, ale ne na dlouho, protože semka přijde glowstone, takhle. No, já myslím, že je to celkem dobrý, ne? Na portálovou místnost. A potom teda ty grass bloky samo. Takhle. Takhle, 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 takhle. Jo. Paráda. Potom potřebuju kyblík. Já si zatím teda uklidím ten lapis, ten už nepotřebuju. Glowstone, ten už taky, glowstone, kde je glowstone? Tady. Ten už taky nepotřebuju, potom nepotřebuju dřevo. Zatím. Tohle se hodím sem rovnou a sídy to. O, to se můžu nechat zatím. Uklidím až pak. Tady mám nějaký dir, takže si to můžu naházet rovnou před ten barák, ať to tam nemám takovou hnusnou jámu vykopanou, že jo. Ale ono to nebude stačit 9 asi. To asi ne, no. No, to je jedno zatím. Au. Lak. No, mohlo to být horší. Dobrý je to. Zatím to je fajn. A ještě to tady teda rovnou zaházím takhle. Když už jsem s tím začal, tak s tím i skončím.
Najíme se. Tak. A Dirt plus Gravel, ne. Jo, Dirt plus Gravel. Tak. Jak to teda vypadá? Vypadá to hezky. A my jsme chtěli kyblík, že jo? Kyblík, kyblík. Kde máme kyblíky? Já mám 11 kyblíků u sebe. Jo, protože já jsem tady totiž ještě dělal farmičky nový, který ještě nevím, z čeho budou. Do toho se taky asi pustíme dneska. Když už máme ten stavební díl, tak myslím, že stačí dva, ale vemu si tři pro jistotu. A když už máme ten stavební díl, tak si můžeme dodělat i tohle, akorát ještě. No, tím se teďka nebudu zabývat. Doděláme portál a hotovo. Takhle a takhle. Jo, takže ještě jsem si vzal tři. Jsem to tam blbě položil. Dobrý. Dobrý, dobrý. Takhle dvakrát kliknu a mám kyblíky všechny v jednom. A pak si vezmeme teda kvendit, který jsem kopal offscreen, nebo natáčel jsem ten díl, ale nepovedl se mi, jak jsem už jednou říkal. A nahážu takhle na tu trávu, jak jsem začal teďka házet ten kvendit a ono to udělá takovou pěknou modrou travišku. Tak a poslední věc, kterou uděláme, jak jsem chytil chraplák teďka, ty jo. Poslední věc, kterou uděláme, je, že si vezmeme, jak se tomu nadává, taková ta kytitímititi. Buď to Elanorku, anebo Nyperdilku. Tak nějak se tomu nadává, mám ji tady někde, že bych ukázal. Zřejmě ne, mám tady ale Elnorku, která by měla bohatě stačit. Jinak teda můžeme si ukázat, jak vypadá ta Nyperdilka, je to prostě taková, takový ty dvě elfský kytky, které se dají najíst, no. Přesně, tady to je Nyperdil, tady to je Elanor. Ano. A teďka, když tam tu Elanorku takhle mrsknu, tak by se tam měl udělat portál. Tak, tři, dva, jedna, teď. Nemůžu z toho spustit oči. A teď se mi právě zasekl Minecraft. Ne, to, je to v pohodě, on to asi nějak trochu laglo. Horší by bylo, kdybych tam skočil a nechal to vygenerovat, i když to asi udělám, protože nevím, co dneska budeme mít v plánu, takže si uklidím kyblíky. Armory, jo, nástroje, tady. Tohle si můžu uklidit už. Kobl do koblu. Bordel do bordelu. A tohle taky hodím semka, to nepotřebuju momentálně. Já se ještě vyspím. Ještě se vyspím. Tak. Paráda. A silk tady si ještě uklidím, ať ho sebou zbytečně netahám. To je totiž kravina, tahat si sebou suprovej krumpáč. Anelas, the elven trader is arrived nearby. No tamhle je, už ho vidím na minimapce, takový ten někde v té kejvce zalezlej, nebo někde daleko, nevím. No každopádně my teďka houpnem do portálu. Jinak kdybyste hráli mulťák, protože já už jsem s tím kámošem, se kterým bych teoreticky mohl natáčet, jsem už mulťák hrál s tímhle modem. Normálně klasicky Hamachi LAN. A když máte špatný alignment, jakože od minus jedničky až do minus, nevím, do minus nekonečna, tak začnete hořet, když skočíte do tohohle portálu. Takže vy, abyste se dostali do normálního světa, tak si musíte vyrobit ještě jeden portál. A ten je skřetí. A ten já si teda craftit nebudu, protože by mě byl úplně k ničemu. Myslím, že bych ho vlastně ani nevycraftil, protože na to potřebujete zase špatný alignment, že jo. Stejně jako špatný alignmentáci by nemohli udělat tuhle modrou trávu, tak já bych nemohl udělat tu věc, jak se z nich craftí ten portál. A teďka tam teda houpneme.
Traveler Achievement Get. Oh yeah. Tak. Downloading terén. Tak si počkáme. Co nám to... Kde nás to vyprdne? Ono nám to asi bude trochu lagovat, jak se bude generovat ta mapka. Uvidíme, no. Třeba to nebude zase tak zlý. Třeba jsem tu už někdy byl, protože... Jestli si vzpomínáte na první díl, tak jsem tam měl už baráček, že jo. A jsem někde v oceánu, why not? Why not? Ale je tu aspoň nějaký ten ostrůvek, tamhle v dálce, na minimapce vidím, že něco je. A tamhle, tamhle tím směrem taky něco je. Ježda, já jsem vůl, mám s sebou nějaký blok. Nahoru, nahoru. Nemám s sebou žádný blok, jo. No nic, tak se tady musím natěžit nějakou hlínu. Tak, trošku se nám asi generuje mapa nebo něco. Co? Nejspíš mapa se generuje nebo něco takového, ne? No, no, já myslím, že to bude dobrý snad. Takhle si nakupu nějakou hlínu, abych se dostal zpátky. Tak. No to bude špatně, ale. Ono to bude hodně špatně. Je, proč se to dělá takhle blbě. Jinak tenhle svět je stejně velký jako Middle Earth, neboli Středozem. A takže prostě, kdybyste si udělali dva portály vedle sebe, taky budete mít vedle sebe. A nefunguje to prostě, že to není o nic asi menší, nebo nevím. Myslím, že o nic to není menší, než normálně je. Že prostě Středozem je stejně velká jako tenhle, ten overworld. Prostě normální svět. A já potřebuju se dostat k tomu portálu. Asi to udělám nějak takhle. Co? A blbě. Takhle. Takhle, takhle. Takhle, takhle, že ono mi to nevystačí, co? Takhle, takhle. A ještě. Takhle. Lol. Tahle velká děura, no to pak doladíme. Nevím teda, proč jsem si ho dělal, já jakože nějak neplánuju si tady něco, možná redstone. I když s redstonem teda sám moc neumím, co si budem říkat, že jo. Takže uvidíme, no, uvidíme, třeba si tady udělám nějaký svůj pěkný ostrůvek z tohohle. A budu tady mít takový jakože přestupiště mezi Nedrem a... A tímhle, no, kde si chtěl udělat teda elixíry, no, uvidíme ještě, jak to bude. Teďka se vrátíme zpátky. Tak, vratně. Pardon, jestli jsem nějaký people mobil. Nevím, jestli jste to slyšeli nebo ne. Tak, jsme zpátky. Já myslím, že portálová místnost splněno, nemyslíte? Já bych řekl, že jo. Tak fajn. Tak, další věc ke splnění, tam jsme měli, myslím, že typu Malornuts. A Malornuts by měly padat z těchto stromů, který jsem si tady vysázel. Hele, jo, ještě jsem vám zapomněl říct, jak jsou ty Vánoce, tak jsou změněny ty čestky a... A mobky mají čepičky červený, jakože nějaký elfové nebo něco takového. Ne elfové, jakože víte, jak to myslím, ne? Takový ty santovi pomocníčci mají červený čepičky, se mi to dá, nebo ty mají zelený. Nebo to má jakože znázorňovat santovou čepičku. Já popravdě ani nevím, jestli jakože za ty čepičky může módař. A nebo za to může Minecraft normálně. Já vím, že v normálním bezmódovým Minecraftu jsou ty čestky taky takhle jakože ve tvaru dárku. Ale ty čepičky nevím, jestli mají třeba jakože skeletoni, nebo zombíci, nebo villageři. To vážně nevím. A
musím polknout, pardon, jestli bude takový hnusný zvuk. Tak. Ork chestplate. Oh, ork chestplate. No paráda. Fail. Ork chestplate. No, ten jsem přece, já ten co pletl, protože v Bibliocraftu je jiný. Jiný ten, no. Paráda, máme full ork brnko. Což je super. A já jsem chtěl skácet ty stromy, tak proč lezu zpátky domů? Prozradí mi to někdo? Zřejmě asi ne. Takže si tady pokácíme tyhle stromky. Pojď. Nahoru. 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 Já se snažím nějak vyskákat na ten strom. Protože on se pak bude líp kácet. Co myslíte, jumpnu to nebo ne? Já myslím, že ne. Co myslíte vy? Tak jsem se podcenil. Dobře, já. Like a boss. Takhle to teda nějakým způsobem začneme kácet. Já si to tady rukou takhle oddělám. Já si tady takhle pokácím třeba dva. Takhle, ne. A... Může bych tady ten ještě začal nějak kácet, co? Tam bych ještě mohl došáhnout, co? Ne, nemoh, nemoh. Čekejte, hop. Co? Jo, dobré. Dobré, tak tady ty tři si pokácíme hezky. Nějak by to laglo. Já už to ani nemusím říkat, že mi to laglo, on to poznáte sami a už je to takový... Takový obvyklý, že o tom ani nemusím vlastně mluvit, že jo? Tak. Takhle si to tady dokácíme a uvidíme, jestli nám padne Malorn nad nebo ne. Malorn nad. To blbě vyslovuje, jak tam jsou hnedka dvě jedna za sebou, co? Nebo to je jenom nad? Já myslím, že to je Malorn nad. Je to takový žalud. Žalud, tak tenhle, ten Malorn nad. Blbě to je slovo, je pěkně blbě. Tak co? Ani sapling mi ještě nepadl žádnej. Jakože hodilo by se, no. Toto pokácíme všechno rovnou. Co myslíte? Já to tady teda pokácím rovnou všechno. Takhle. Ne, to pořád nejde. Mě by se ty malornaty docela hodily, protože se z nich dělají dobrý ty elixíry, no to už jsem taky myslím, že říkal minulý díl. No tak. Jak je to velký pro boha. Tak. Já se teda najím, když už mám ten hlad. A tady ten teda ještě pokácíme. Jo a to je celý jo, lol. Tak to vemu sekirou, sekir mám dost, můžu plejtovat. Furt pryč plejtovat. Tak co, mám u sebe už nějaký malornat? Ještě ne. To zní tak jako úplně sekavě, když tady nějaký malornat. Co, už by to jako nevadilo by mi, kdyby nějaký malornatíček spadl. Tamhle máme trpaslíky s čepicema. Tak co? Už máme snad dřeva, dva saplingy, ale nad žádnej. No, tak mi řekněte, co dělám blbě. Měli by z toho padat, se mi zdá. No tak, nějakýho nata. A, co byl sapling jenom? Tak nic. Takže bych toto jakože nechal. Počkal, až to opadá. A to se mi nechce, no tak já se jdu zatím vyspat. Když padne aspoň jeden, tak je to úspěch. Protože vím, že z toho budou padat na ty. Já se jdu vyspat. Hezky se tady vychrupáme. A... Jinak tady tuhle tu postel si pak budu muset někam přemístit, protože já bych tady... Tady...
a tady chtěl udělat místa pro brnění, protože těch brnění je tady fakt hafec. Takže, aby jsme měli nějaký to místo na ně, no ještě. Tak co, nad nějaký? Co? Co? Žádnej? No tak. Nedlobte mě. No tak. Jinak, včera teda byly Vánoce, já to natáčím hnedka den po štědrým dni. Takže mi můžete třeba do komentů něco napsat, že jo, třeba co jste hezkýho dostali, co vás nejvíc potěšilo. A jak jako vy cítíte vůbec ty Vánoce, pro vás co to znamená Vánoce, že jo. Protože já mám Vánoce rád jako svátek. Že se ta celá rodina sejde prostě a je zase teda jako pravda, že by, jak tvrdí Matt Bros, jestli sledujete Matt Bros, mám tady reklamku Matt Bros, já takovej slavný YouTuber, dělám reklamu všem tady, tyjo. jo, Matt Bros tvrdí, že Vánoce jsou jakože to, že lidi by si měli dávat dárky víckrát než jenom na Vánoce a že prostě ty Vánoce jsou takový jenom o chaosu a jakože něco na tom bude, no. Ale zase je pravda, že když už se teda nesetkáte nikdy, tak aspoň na ty Vánoce. Nebo prostě je to takový pěkný, no, že si dáváte dárečky a tedy a cukroví a všechno možný. A mě tady furt ty na ty nepadají, co? Takže víte, co mi napsat, kdybyste náhodou se nudili, tak mě můžete něco hezkého napsat do komentů, já si rád počtu. Ha! Já tě vidím. Takže to vypadá, že Malorna ty padají. Tak to je paráda, takže já si tady zatím zasadím nějaký další stromečky. Mezitím. Takže to je paráda, to je bomba. To je bomba, že padají malornaty, tohle, to se mi líbí teda. Takže máme jeden malornat. Takže malornat splněno. Další věc, kterou si ukážeme, je teda Magic Smoke. Jo, escapem se odsud dostanu, fajn. Se nevěděl, jak mám vypnout ten clipboard. Tak, chytám lagy zase. No, snad dobrý. Není to tak hrozný jak minule. Každopádně střílet to fakt nebudu. A takže ten zvuk může být krapet přetočený, ale můj hlas by neměl být. Uvidíme, no, jak to bude vypadat celkově. Mně ty lagy to někdy tak trochu, jak to říct slušně, zkazí to video. Takže ten zvuk, jakože když třeba tady kopu trávu, tak to jde slyšet opožděně a takhle no, ale tak já ty zvuky mám na minimum, takže by to neměl být zase takový problém snad. A malornaty teda padají, saplingy taky. Fajn, já si to tady rovnou zasadím, protože malornaty budeme potřebovat. Já myslím, že už toho jakože moc nemá co opadávat. Já se koukám na čas a čas nám říká, že už docela dlouho natáčíme. Takže si semka hodíme dřevo. Takhle nějako. Co? Tak asi budu muset takhle, no, když už mám tolik. Malornat máme, což je úplně super. To dám někam do jídla asi. Někam prostě semka to prsknu kamkoliv. A dirt si dám teda sem. Pak tady mám ještě jedny tyhle sty. Pak tady mám stick dokonce, pak tady mám Mirk Oak Sapling. Ale ten mi je na prd, protože já potřebuji červený a já jsem si ho minule zapomněl vzít, takže jo, jinak krafťák mám tady elfský. Už jsem si ho semka placenul. A v příštím díle si teda asi pustíme do výstavby tuté místnosti. Ale že teda jste to vy, tak já stremka ještě nasázím, co tady budem sázet. Když už to mám takhle pěkně udělaný, tak protože my potřebujeme pipe. A počkejte, ještě Magic Smoke
Smoke jsme chtěli, ale tak to si dáme nakonec, to je taková pěkná věcička. Kdo hraje, tak určitě zná. A já potřebuji pipe wheat plant a z toho si udělám pipe wheat seeds. A pipe wheat seeds si zasázíme kam? Doprava třeba. Takhle 9. What? Ono mi to skáče zpátky, ale proč? Málo světla? Že by? Nevím, proč to skáče zpátky. Uvidíme, snad už to bude v pohodě. Ne, neskákalo mi to zpátky, asi to má málo světla, to pak musím domyslet, no, to osvětlení. Potom jsem si chtěl zasadit ty houby. Já teda moc nechápu, jak ty houby rostou, ale v Mordoru se nachází jenom na Mordor Reku a nikam jinam nejdu zasadit. Co si teda myslím, ty jsou v bordelu, jo. Morgul Shroom, okej, okay, no. Já myslím, že na hlínu nejdou a na tohle jdou. Takže já tady, já nevím, jak to funguje, protože oni ty houby víc nevyrostou. Takže když to pejsnu semka a semka, tak uvidíme, jestli se začnou rozrůstat, nebo jak to bude. A poslední věc, kterou si zasadíme, jsou pumpkiny. Pumpkiny jsou tady, jo. Fajn, kdybychom náhodou se sehnali ty, kdybychom si udělali nějakou sugarcane farmu a tak, no však víte, no já se zase zakoktávám. No prostě sugarcane farmu, kdybychom si udělali, tak můžeme sugarcane a slepičí farmu, kdybychom si udělali, tak můžeme pěstovat, vyrábět, teda craftit ty, jak se tomu říká, pumpkin pie. Nezašlápl jsem tady nic, snad ne. Dobře, tak a na závěr si teda uděláme Magic Smoke. A ten se dělá tak, že vezmeme ze vzácných jeden diamant. Obětujeme ho, máme jich docela dost, jakože nechci říkat hodně, ale za tohle to stojí. A pak si vezmeme, kde pak to máme? V bordelu, že by? Jo. V bordelu. Jak vidíte, tak už asi zhruba tušíte, co to bude. Já tady ještě na schvál vyfouknu jeden červený. Bych potřeboval najít hobbit bartendra, který má ty fajfky, protože jich mám fakt málo. Nechce se mi zabíjet hobity, ale když už máme fajfku, tak si udělám aspoň pořádnou fajfku. Magic Smoke, ano. Tak, takže já se s váma rozloučím. Mějte se moc hezky. Pokud se vám video líbilo, dejte mi likec. Pokud chcete být informováni, kdy vydám další videa, tak mi můžete hodit subáka. A já se s váma loučím. Čus.